Takže přijeli jsme do Skalice a začalo nám pršet a podle mě nikdo z nás to nečekal, ale v cestu jako bylo tak jako mokro po dešti. Ale jak vidíte, jsme připraveni všichni samozřejmě. Peťa měl pláštěnku až úplně dole na baťohu, takže bylo to trošku problém, musel všechno přeházet, ale jsme ve Skalici a vidíte, zase už neprší, takže je to takové přeháňkové, ale myslím si, že my jsme na to jako perfektně vybaveni a že to nebude žádný problém. Myslím si to samo. No, vidíte naši výbavu, že jsme připraveni na každé počasí. Jsme připraveni prostě přežít. Týden přežít. Mě by zajímalo, jak využiješ možnost, kterou si dostal. Hele, já jsem dostal třeba možnost mít obě nohy, ne jak někteří, ale já si myslím, že to využívám docela dobře tím, že chodím. A to je zatím jakoby všechno. Jako mám i další nějaké schopnosti, dovednosti. A taky je využívám, ale teďka nemám je jakoby přímo. Římskokatolická farnost Sázava. Nevím, neznám tady tyhle tituly, ty první. PJCLIC, PHDR, MGR, Radim, Cigánek, farář. Komentovaná prohlídka je možná po předchozí domově. Hana Stefanová. Jsem Tová. Hele, kdo to já nevím ty. Nacházíme se totiž ve Stříbrné Skalici, tak ví, že tady na tomto místě, zhruba tady do okolí, prostě byl hrad kdysi, jo, v 15. století, takže mluví pravdu. je to, aspoň je tady asi jako kostel, samozřejmě hrad už tady není, ale je to taková jako pěkná památka a můžete si zavzpomínat, že vlastně kdysi v 15. století tady byl prostě hrad. Tady měli pár side questů. Tak já pijáce. Běž ta píč. Je tady fakt, je to fakt tough. Versace. Teďka jsme zrovna vyšli. A proč bys chtěl dlouhé tyko? Abych se nespálil. Brat, tak Nebo bych se mazal. ne, ty máš mazat. Se prostě nespal, že? Já mám, dívej se, já mám úplně panenskou kůži. Já už se nemůžu spálit. Panenská, jako ty síla, dětinská jako, kůže. Já nejsem moc zapálený, ale ty jsi úplně běžný. Já jsem oproti Tomovi úplně Ariec. Jako já. Jdem spát, ne? Já vím. Tak co nám k tomu řekneš, Tome? Zdravím vás. Toto je kaplička svatého Prokopa. Z tohoto textu jsem se dozvěděl, že tento obraz je původně z kláštera v Sázavě a domnívali se, že pochází z roku 1638, ale není to pravda. Pochází z roku 1841 a ten obraz namaloval Václav Karafiát. A v roce kolem roku 1588 se zde převážely ostatky svatého Prokopa ze Sázavy do Prahy. Je to cesta spojující Sázavou a Prahu. Takzvaná hedvábná stezka. Tak, jo, nevolnická. Otrocká stezka.
tady byl tunel, takový komplex. Requiesca in pace. Regni Bůh práva. Kamo, Assassin's Creed 2. Bohe bene stovien requiescat in pace. Pace, no. Ingre stava, bla bla bla, profe. Bla, bla, bla. Zapnul to prosím. V tom klášteře. Ale jo, kámo, to je... Stop, jo, fakt, kámo, nechci nikdy zemřít. Ten medmouk, to je úplně heroin. Piko. Houpe se to, ne? Houpe, houpe, ne? Houpe. Houpi, houpi. Tam byla nějaká borka, což je brala od nějaký příspěvek na nějakou budovu. Borec ji zachytl za lano, táhli za koněm a pak přišel a hodili žralku. To bylo super. Tak krokodilu. Naši pozujeme u značky. Jsi tady na video. Černý vůz lečou a slzy tečou.
Tak tady je začal ten mor. Popel, kamarády, do bílé vody. Tady, tahle studna může za všechno utrpení, které tady proběhlo v tomto městě, vesnici, v této usedlosti. Úplně všechny koně to chci pak. Feedpick. Když tak já nemám malíček na noze, kdybyste se ptali. Jsem o něho teďka přišel. Že? No, tak tohle to úplně nepůjde. To vyšně náhodou? To vyšně jsou tmavší. Podle mě nás tady vyhodí. Kluci! To nedělej, kámo, bez bocí. Jo, tady je fakt velký rozdíl, si jenom takhle Ale... se podívat na tvoje nohy. Stejně jak ta podrážka. No, podívej se na našeho podrážku, dáme. Jo, tak to bych tady chtěl čuknout. Tak si čuj. A to si moc věc. To ale víš, že to je streetball. Dokáž to? Vidím. Prach? Ty ho nevidíš, je ten. Obtížně skluzený terén, kam však tu jsou schody. Vidíte? Dobrý. To je dobrá, no. Ale ta vodáček by se to dělal. Jako 3 v pohodě, 4 už tak jako no. Tak jeden by měl nohy tak. Jeden by spal tam. Ničeho jsem historii. Tenhle kámen tady dal pan Diviš. Ale je to crazy, víš, prostě, že No, ale tady, neplodný, už prostě tady ty kameny. Jakože od moře až do tady. A klatka. Klatka. Radost. Jenom radost. A dívej, když tě leze. Si říkám, co mi to. Vidíte? Tady.
Děláš prank na Toma. Komar, kurva. Heisenberg. Say my name. I'm the one who knocks. I'm the one who nuts. Ale vypadám trošku přísně, že teďka? Neříkej, že ne. Jo, trošku. Aspoň další, řekni. Peražek z filmu, upřímně jak ten. Jo, že v tom Jak černě s vypadám. nějakého... Jak je Good, Bad and Ugly, tak Já si vypadáš teda jak vyhrnu, víš? vypadáš jak ten Ugly. Okay, Ty vypadáš jak z Divergence, ten kamu 4. a nesmí No, se smát, jako musí být louky. jakoby... Čus borci? Mám tady 2 polívky a 6 kaší. Já se ještě pak zeptat. Rýžová kaše. Dobrou chuť, Tome. Děkuji, děkuji. Yes, a better one is coming. Yes. 1 or 10, maybe 1,000.